OK. Whoa. Long, long ago, the nine-tailed fox defeated the evil Tenmataro and sealed the fallen demon away. To this day, it is said that he slumbers even still within the forbidden chamber. Night, night, Alderman. Sweet dreams. At long last, the revival of Tenmataro is at hand. Několik měsíců předtím, než vybouchla ta soudní síň. Jo, aha, takhle. 17. dubna ve čtvrt na jednu v Right Anything Agency. Hádám, že jsem tu brzo. Nazdar, Apollo! Dneska začneš brzo? Jo, tohle je konec konců poprvé, co mám zase nějakou práci. Ale ty jsi nějaký zapálený. No tak, konec konců ne tak často mi pan Wright volá. O co vůbec jde? Pan Wright vůbec nezmiňoval žádné detaily. No, nemluvil žádný detail. On mluvil o práci. Neříkej mi, že jenom mě chtěl, abych mu vyčistil záchod. Apollo, ty tady začínáš být jako inventář, bychom asi řekli mi. No, vlastně, když už o tom tak mluvíme, už tady pracuju skoro rok. Od té doby se stala spousta věcí. Ale docela jsem se tu zabídlel i přes několik překážek. Myslíš to, jak ve své jediné hře se k tobě Phoenix choval jako k vedlejší postavě? Jmenuji se Apollo Justice. Zhruba rok jsem právník, ale pořád mám spoustu co se učit. Tahle agentura se jmenuje Right Anything Agency a pracuji zde. Ať vás to jméno nesplete, rozhodně je to právnická agentura. Ale také nezapomeň, že tohle město je také talentová agentura, Polly. No, většinou lidi zapomínají na tu část o tom právu. Tohle je Trusy Wrightová, začínající kouzelnice, dejme tomu. A adoptovaná dcera našeho majitele agentury, Phoenixe Wrighta. Občas jí pomáhám s jejími magickými triky. No, co je na tom špatně, když si konec konců taky jeden ze talentů. No, měl jsem nějaký pocit, že jsem právník? No, raději bychom měli pospíšit. Nevypadá to, že by se tu taťka ukázal, takže pojďme. A kam jdeme? Co ta práce, o které mluvil? No to je ta práce, Polly, máš mě dneska doprovázet. Ale no tak. Zase další den, kdy nebudu právník. Měl jsem to předpokládat. No, konec konců, víš, tahle společnost se jmenuje Wright Anything Agency, to znamená Wrightová agentura čehokoliv. A momentálně nemáme nic, co by se týkalo práva, takže... Praboha, proč jsem vlastně tady začal pracovat? A vůbec kde je pan Wright? Táta říkal něco o tom, že se setká s komplicem, ale neboj se, jenom se soustředit na svoji práci a já ti řeknu přesně to, co musíš vědět. To potřebuješ vědět, takže pojďme, nemáme na to celý den. No tak moment. Další den, kdy se bude dít cokoliv ve společnosti Right Anything Agency. Takže o půl druhé, to znamená o hodinu a čtvrt později, Ninetales Vale, Yokai Lane. Já už myslel, že se nepodíváme dolů, že budeme furt mě takhle nahoru. Fiu. No a takže co tady děláme v horách?
Tohle je Ninetales Vale, což je devíti ocasá voli, no. Všichni tady mluví o tom Yokai Craze. Yokai, jo, ty myslíš ty japonská monstra? Hádám, že to vysvětluje ty divné věci, které kolem sebe vidím. Když o tom mluvíme, tohle místo založili japonští imigranti, ne? Jo. Dokonce tady pořádají nějaký festival, aby se zvýšila návštěvnost turistů. Pozvala nás moje kamarádka, která tam pracuje, právě proto jsme tu. Jinak řečeno, jsem tvůj šamster, protože tvůj táta mě byl příliš zaneprázdněn. Táta říkal, že s těmi tvými rohy by se na ten festival skvěle hodil. Chci říct, vypadáš přesně jako japonský démon. Co si o něm myslíš, Poli? Teda, nebylo to od něho hezké, Poli? No, obešel bych se bez toho. No a už je na čase, tak pojď, Poli, festival už je, tu, je tudy. Dobře, hádám, že je na čase přesunout se do zahrady Kyubey Manor. Nová grafika. Což teda, respektive nový user interface, což jsem měl předpokládat. Oni tam šli 35 minut, jo, no dobrá. Páni, tohle místo teda je. No, rozhodně to tady se cítím jako v jiném světě. Trusy. Jinxy! To je jméno. A tohle je? No, moje přítelkyně Jinxy Tenma je ta, která nás pozvala. Já jsem si myslel, že to bude Týna, ale dobře. Tak nějak se stalo, že je tady služebnou. Dva rohy, láska červené. Vy jste démon? Ne, já jsem Apollo Justice. Je to démon? Co to? Odejdi, bestie. Vypadáš skvěle, Poli. Docela se ti to natočilo, lihodí. Co to je? No, je to nějaký ten, no, warning charm, no. Nějaký takový ten přívěšek, nebo jak bych to řekl. Jinx je dává na všechny monstra, které najde. Ale já nejsem monstrum. No možná, že se by měla říct, že jsi hodný démon. Nebo by si zkrátka mohla říct, že jsem člověk. Rudý démon, velvyslanec, podsvětí. Takže jsem vstal brzo, abych si kvůli tomuhle načesal hlavu. Můžu si to už sundat? Abyste mě snědl? Já vás ne... Promiň mi, oho, zlý! Trochu se uklidní, Apollo, když jsi ji totálně vyděsil. Nebojte, já už jsem stejně plný. Tak prosím, zůstaňte tak. Super. Takže teď já už jsem se do toho přidal. Co to fakt? Co? Já bych se vás zeptal na tuhle... Ninetales Vale. Nebudu to překládat. Běž pryč, odporný démone. Zdá se, že jsi byl doslova démonizován, Poli. Tak nějak se začínám říkat, jestli skutečně nejsem démon. Prosím, nesnězte mě. Mám jídlo, jestli máte hlad. Tohle nefunguje. Nikam se nedostaneme, nik s ní nedostaneme, dokud to nepochopí. Kéž by si měl nějaký důkaz, jak dokázat, že nejsi tak děsivý, jak si myslí. To bylo tvrdý. Takže vypadá, že musím předložit nějaký důkaz. Důkaz, že jsem 100% člověkem. Chtěl jsem vám ukázat tohle. Co to je?
To je můj právnický oznak, vidíte, já nejsem demon, já jsem právník. No, to by se tam dalo dát rovnítko. Vážně? Vy jste právník? Možná, že mi přestanete říkat démone. Chrání vás od rozřešení nebo od soudu Anima Dai-O? Kdo to je? No, někde jsem četla, že to je Lord Démon, který trestá mrtvé za jejich hříchy. Jo, aha. Teď si myslíš, že jsi démonský právník z pekla, Poli? Proboha, nemohl bych být jenom normální démon? Prosím, prosím, neuvařte mě v velkém kotli. Já raději mám tureckou lázeň. Turecká lázeň, ale teď to je přece spíš sauna než lázeň. Neboj se, Jinxy, on je dobrý démon. No konečně ses taky probrala, Trusy. On tě zachrání, pokud tě někdy někdo odnese. Prosím, pane démonský právníče, pane, myslitujte se nad mou duší. Už jsem vám říkal, že nejsem démon. Teď nevím, co tam bylo, já jsem to chtěl kliknout. Vlastně, počká, pozor, feature, moment. Když na to přepne. Joink. Aha. ano, už jsem vám řekl, že nejsem démon a Trusy, ty to jenom zhor. Prostě to Anima Dai-O nechte na mě. Není to úžasné, Jinxy? Aha, už nejsem zděšená z toho, co se stane, až umřu. Proboha, mohl by někdo těm dvěma už říct, že jsem člověk? Jo, teď se to můžu zeptat konečně. Takže Jinxy, slyšela jsem, že tahle vesnička je epicentrum monster. Mhm. Předtím o tom skoro nikdo nikdy neslyšel, ale teď je to tady přeplněné turisty. Vážně, takže to ty monstra jsou důvody kvůli dnešnímu festivalu? No, byl to Eldermanův nápad, takže být vámi jsem opatrná. Je tu spousta příběhů o Ninetales Vale, pověr. A o čem, jako, chcete říct, jako divoká zvířata, nebo co? Aha, a mají hlad. Monstra, co jedí lidi, a to jsou tady jako všude kolem. Aha, ve skutečnosti jeden z nich tu byl ne včera. Slyšela jsem, jak zazvonil zvonec od dveří, ale když jsem otevřela, nikdo tam nebyl. Byl to zvonící démon, jak jinak by se to dalo vysvětlit? No, když já jsem byl dítě, tak jsme většinou s kamarády tuhle hru hráli. Ale to nedokazuje, že ty monstra nejsou skutečná. Dokonce je tady jedno i zde hned tady. Démon Tenmataro je uvězněný v zapomenuté komnatě. Tenmataro, zapomenutá komnata. Nebo zakázaná komnata, chcete-li. O tom monstru, co jste říkala, že je uvězněné tady v té vile, co je za nima. To jako fakt? Aha, je to super zlý démon pojmenovaný Tenmataro. Tady, podívejte se na tenhle svitek. Tenmataro je temný démon, který ho tam vidíte, je super zlý a super děsivý. No a tady tenhle démon je teda uvězněný v té komnatě? Aha. Byl poražený strážným naší vesnice, Ninetales Foxem, nebo devítilcovou liškou, chcete-li. Ninetales, Pokémon, mimochodem. A navždy byl zamčen. Takže vy říkáte, že Tenmataro je pořád uvězněný v té komnatě? Aha, ale jenom čeká, až bude moci uniknout. Přesto si myslíme, že jsme úplně v pohodě. Protože je tu velice, velice silný, silná náplast na těch dveřích, která je drží zavřené. Tak to je úžasný bezpečnostní systém.
Ten svítek si můžete nechat, jestli chcete. Dal mi to... Alderman, že by to byl... Nechci říct Richtář, ale... Richtář mi to dal. A jenom to, že to držím, mě úplně setřesu hrůzou, takže... A díky Jinxy, možná, že to dám panu Wrightovi. Dobře. Takže mě zajímalo... Ty věci na tom... Jo, ty věci na vašem čele, to jsou taky ty já budu říkat přívěsky, když to není úplně Jinxy, správně. Ano, chrání zlé věci, aby se do mě nedostali. Tak na tom stačí kondom. Pápa, tatínek mi řekl, abych je nosila. Zlé věci? Apollo, opovaž se si to sundat. Musí tam zůstat. Navždy. Chápeš to? To by mě zajímalo, co by se stalo, kdybych si je sundal. Tak je na čase, abych se vrátil do práce. Díky, že jsi nás pozvala, Jinxy. Nemáte zač, jo, a předtím, než zapomenu. Dneska tu bude překvapení. Ani já nevím, co očekávat, ale jasně, určitě to bude sranda. Doufám, že to nebude paráda jako promenáda monster. Pravděpodobně by okamžitě ze strachu umřela. Ha? Démon! Ne, moment. To je jenom někdo v kostýmu, ne? Ten má Taro! Ha! Ten má... Jo, ten démon z toho... Neublíž mi! Píš! Šš! Ne, jeho! Dávej si pozor, malá holčičko, nebo tě odnesu. Kde mám ten přívěšek? Ona si ho tentokrát nalepila na vlastní čelo. Tak to se docela rychle vzdala. No a prostě najednou všichni skrývají obličeje. Hej, vy tam, nesmíte na něho takhle koukat. Sklopte zrak. Ukradne vám duši, pokud si nedáte pozor. Ukradne jako vážně? Tvé odporné činy okamžitě přestanou, ten Mataro. Jasně to bude ten ocas, ne? Co teď? Podívej, Apollo, tam je někdo na střeše. Wow. Maja. Ten smích, to musí být... Mých 9 ocasů jsou důkazem mé neoddiskutovatelné dobro... Či třeba... Společně s mojí skupinou 100 pomocníků okamžitě zruším... Zlo z této krajiny. Zruším zlo. Slyšeli jste to, co jste první? Jsem wrestler z dobrotiní. Bojovník. OK. Zlatý lorde monstru. Zlatý lord monster. Úžasný 9. ocas. Je zde. Wrestler. Neboj jste se, malí dobří lidé a jako kluci a holky. Já jej porazím. Hogan. Úžasný Ninetales. To je Pokémon. What the fuck, to, že Nintendo nezažalovalo. Zase jdeš po těch jako zase děláš nějaké ty své podlé triky, ha, ten Mataro. Ne, pod mým dohledem. Už se nemusíš mé dítě nic obávat. Potrestal jsem ten Mataro. Ty a tví lidé už můžete žít v míru. Děkuji, pane úžasný Ninetalesy, pane. A teď už musím jít. Další zápas a další nepřítel poražení očekávají. Takže to bude v podstatě wrestling.
co to celé mělo být? To ten wrestler teď jako zahnal to monstrum? Vypadá to, že přišel z té vily. To byl úžasný Ninetales. On je pro wrestler skutečně, přímo odsud z naší té doliny. Ale nikdo nezná jeho skutečnou identitu. No, zdá se, že Jinx je najednou nějaká nažavená. A co to bylo to celé, jak potrestal ten Mataro a co? No, to bylo monstrum, takže exorcismus monstra. Tak. Je to rituál, v němž ten Matano je vypuštěn, aby nám připomněl své nebezpečí, jakože je nebezpečný. Nakonec devíti ocasa liška jej vyžene z vesnice, naší vesnice. Ale tentokrát to byl úžasný Ninetales, který to udělal. Takže to bylo to velké překvapení, jo. Úžasný Ninetales za ten Mataro, no, no. A cokoliv dělá dobře. No podívejte se, kolik je hodin, už musím jít zpátky do práce. Prosím, omluvte mě. No, je docela divná. Já si myslím, že svým způsobem je strašně sladká. No, jak znám Trusy, tak pravděpodobně má spoustu přátel, které jsou svým způsobem sladcí. Že třeba Apollo. No, ještě máme docela času na zbyt. Třeba bychom se mohli porozhlednout po zbytku vesnice, když už jsme tu. Zábava nikdy nekončí, že? Jo, to byla jakože ta zábava, takže tyjo, chudák, tam byl do 3/4 na 4. Já myslím, že už jsem si koupila veškeré monsterské suvenýry, které tu prodávali. Já vím, protože já jsem jim mám prázdnou peněženku. Co se to tam děje? Hele, není to tvoje přítelkyně Jinxie? Já doufám, že všechno v pohodě. Uklidni se, Jinxie, řekni nám, co se stalo. Taro? On zabil rychtáře Kyubiho. Co? Moment. Zabil jako mrtvý? Ano. A ten Mataro to byl. Ten Mataro? Zůstaňte tu, ale já se jdu podívat. Prosím, moment. To je přívěšek proti němu, no nálepka proti němu. Měl by vás chránit, ale prosím, buďte opatrný. Ten Richtář je v liščí komnatě úplně nahoře, jako v nejvyšším patře, tak. Jo, dobře, chápu. On si to dal fakt do kapsy? To nemůžeš, přesně si to slepíš. Víte co, já nebudu říkat přívěšek, budu říkat skutečně nálep, sabolepka. Kasena? O! Takže to předpokládám hodí na toho borce v tom kostýmu. Policie dorazila hned brzy poté, v tu chvíli jsem se vrátil zpátky ven. Zdá se, že muž probodnutí tím kopím byl už mrtev. Ale byla tam i další osoba, on okamžitě odjeli s ním do nemocnice. No a jak, kde se do toho zamotá teda Ante?
Athéna. Díky bohu, že ten druhý bude v pořádku. Vypadá to, že byl jenom bezvědomý. A myslíš, že Jinxy bude v pohodě? Já myslím, že se velice brzo vrátí do normálu. No, alespoň je teďka dostatečně v klidu, aby ji policie mohla vyslechnout. A já bych velice rád věděl, jaká šílená zvířecí věc zanechala ty peří, co má na sobě i tohle zvíře a stopy. Hele, už jde Jinxy. Ahoj, Trusy. Ahoj, pane demonský právníku. Hej, já, už se je ti líp? Zajímalo by mě, jestli bys nám mohla říct, co se stalo. Takže ten muž s tím kopím ve svém hrudníku už byl mrtvý? Aha. To byl lichtář Kyuubi, když jsem ho našla, už byl... Takže oběť byla lichtářem. Já se to budu držet. A ten, koho našli naživu, to byl kdo? Damian Tenma. On je ten... Ježišmarja, no ne, ne předseda. Ježišmarja, to je, jak to máte ve městě toho hlavního člověka? No, teď si nespomenu. Sousedního města, Tenma Town. Zadrželi ho. Takže on je vrahem. Tatínek nikoho nezabil. Tatínek, jako váš otec? Přesně tak. Jinxin otec je starosta, to jsem hledal to slovo. Tenma Town. Ne. Ano, jo, ale je nevinný. Tak to se nám to daleko víc zkomplikovalo. Oběť byla richtářem Ninetales Vale a otec Jinxy, starosta Tenma Town, byl za to zadržen. To zní, že máme před sebou vyšetřování. Já vím, že tohle je těžké, Jinxy, ale musíš se udržet. Musíš se teď držet, tak. Já vím, budu se snažit. Mohla by se nám říct něco více o oběti? Takže oběť byla lichtářem vesnice, můžete mi o něm něco říct? Jmenoval se Rex Kyuubi. Říká se, že jeho rodina má nějaký, jako je potomkem legendární, nebo má nějakou spojitost s legendárním Ninetales Foxem. Ninetailed Foxem. Byl skutečně hodný a vždycky se o mě staral. Byl to bývalý profesionální wrestler a dokonce jsem slyšela, že znal The Amazing Ninetales. Bývalý wrestler, ho? To bych si měl zapamatovat. A když váš otec je starosta, a tak hádám, že vy jste teda z Tenma Townu původně, že? No a proč tedy pracujete tady? To bylo kvůli tomu, aby si překonala svůj strach, že, Jinxy? Právě, kočičko. Aha. Navíc, máma je odsud, takže se, když už s námi není. Milovala tyhle květiny. Vždycky jsem chtěla žít na místě, kde ty květiny Ninetales Flowers rostou. Páni, to je úžasná květina a má přesně 9 okvětních lístků. Jenom to, jak se na ně dívám, mi dává kuráž, i když jsem z těch monster vyděšená. Oho. Jinxy. A když jste mi nám poprvé řekla, co se stalo, tvrdila jste, že vrahem je monstru. Aha. Protože ta samolepka na té zakázané to komnatě, on někdo strhl. Dveře k zakázané komnatě? To byly ty dveře, velké dveře, které byly zavřený? No, je pravda, že když jsem tam byl, tak tam žádná samolepka není, takže hádám, že někdo strhl. Právě proto ten Mataro unikl. Ale když jsem se snažila si vzpomenout, co se stalo, celé je to zmatené.
Jinxy, raději by si měla i odpočinout. Dneska si toho zažila už dost. Mezi tou samolepkou, kterou někdo strhl, a těmi černými peří, tím černým peřím a těmi divnými stopami, tak nějak dokáže pochopit, proč by si někdo myslel, že ho zabilo monstrum. Apollo, možná, že tohle je tvoje šance. Na co? No, udělat tu správnou věc a obhajovat jejího otce v soudu, u soudu. Kdo? Já? A nemyslíš si, že někdo jako starosta ten má přístup k daleko zkušenějším právníkům? Chcete vědět, co ten detektiv říkal? Pochybovali, že existuje právník, který by ho dokázal usvědčit, ale obhájit. Tak to vypadá, že předpokládají velice rychlý proces. Neboj se, Jinxy. Pokud někdo dokáže dokázat nevinu tvého otce, je to Polly. Co? Ty ten případ přijmeš, že jo, Polly? Oh, už je konec, že? Já budu sama. Po zbytek svého života. Jo, Jinxy vlastně už nemá matku. Dobře. Jinxy, nechte obhajobu mého otce na mě. To je správné, Polly. Vy pomůžete tátovi, pane démonský právníku? Jo, protože to právníci dělají. Navíc aspoň chvíli nebudu muset čistit záchody. Udělám cokoliv bude v mých silách, abych osvobodil z vašeho otce. Děkuji, pane démonský právníku. Už vidím, že jste ten jeden z hodných. Rudí démoni jsou obvykle tak zlí. No, už to nějakou dobu nebylo, ale budu v pohodě. Připravený nebo ne? Připravený nebo ne, přichází spravedlnost, justice. Hádám, že bych se měl setkat se svým klientem. Ale předtím, než zapomenu, raději si to poznamenám. Hele, Apollo, na co máš ten notes? No, jenom jsem si říkal, že bych si mohl něco sepsat o tom případě. A tak, abych se nespletl, si píšu post... to je novinka. Hádám, že by se tomu dalo říkat to-do list. To zní docela dobře. Ano, aby si přečetl své poznámky, otevřu soudní spis a tam mám poznámky. Jasně, takže abyste se nestratili v tom, kde jste. To je hezký. Jo, málem jsem zapomněla. No, o Jinxy, ne otci. Ať bude vypadat jakkoliv, jako bude děsivý, jak jenom bude chtít, slib mi, že nebudeš utíkat. Moje, co? Jeho rozčílený pohled vás dokáže paralyzovat strachem. A někteří dokonce tvrdí, že dokáže z očí sesílat blesky. Bychom řekli mi. No, možná táta není až tak hrozně děsivý. Paralyzující pohled, blesky z očí, to zní jako monstrum. No, myslím, že už bychom měli Jinxy propustit. Jak vrátím se potom do kanceláře. Dobře, dík. Tak to asi hádám, že půjdu. Někdy bychom nevěděli, jak to tady vypadá, mimochodem. Jsme tady byli tolikrát. Akorát mají teďka změnou je, že vidím ven přes to okno, no přes ty mříže. Ale zase na druhou stranu nechápu, proč bych se ho měl děsit, když v té kaséně vypadal celkem pohodově. Ah, návštěvní hodiny, perfektní načasování, doufám, že není tak, není tak děsivý jako zní. Wow. Kdo jste? Takže vy jste Damian Tenma, že? Já jsem Apollo Justice právník. Jsem tady, abych, jsem to, abych pomohl. Ježišmarja, dostaňte je odsuď. Pardon, občas jsem příliš hlasitý.
Jak? Neuvěřitelně. Sprosté! Pardon, snad jsem řekl něco, co by vás urazilo? Náštěvník, když si všichni o mě se ke mně chovají jako k běžnému zločinci. A tady jsem nic, co bych mohl nabídnout. Jsem naprostý epitaf odporné hnusoty. Moment. Takže on se nezlobil na mě? Jsem nečestný, ale jako nedosahuji hodnoty. Já, Damien Tenma, bych měl zničit tyto stěny. Abych mohl svého návštěvníka poctít čajem a možná i nějakou sušenkou. Ne, moment. Potom, až vás očistím, tak si můžeme dát čaj a sušenky. Co kdybychom začali tím, že byste mi řekl, co se stalo? Aha, takže čaj a sušenky mohou počkat, že? To bylo těsné. Přeci jenom nepotřebuji, aby mi k těm obviněním přidali i u těch z vězení. Zdá se, že je pohodovej borec, ale s takovýmhle obličejem docela dokážu pochopit, proč ho špatně lidé chápou. Dobrá, takže talk. Reason for arrest. Starosto Tenmo, vadilo by vám, kdybych se zeptal, proč vás zadrželi? Pardon, hádám, že některé věci je lepší neříkat? Bah. Promiňte. Když si pomyslím, že taková veřejná osoba jako já může být, že s ním může být tímto způsobem jednáno, toto zadržení se nikdy nemělo stát. Je to kampaň, vole. Pokračujte. Bojím se toho vlivu, který to bude mít na mladé. Ale mám jednu možnost. Musím okamžitě odejít, abych chránil morální čest našich mladých. Ne, moment! Můžete chránit morální čest našich mladých až poté, co vás osvobodíme. Hádám, že máte pravdu. Pane bože. Naše omladina byla jenom malilinko, aby byla totálně vyděšená. Mé otisky prstů byly nalezeny na tom kopí, které zabili rychtáři Kyubiho. Právě proto mě zadrželi. Vaše otisky byly na vražedné zbrani? To není dobré. Máte tušení, jak jsem dostali? Ne. Protože víte, vůbec nic si nepamatuju. V tu dobu jsem spál. Někdo asi mě podstrčil pilulku i na spaní, nebo tak. A co je horší, někdo mě udeřil do hlavy. Je to má by obvaz? Aha. Takže spící léky a potom úder do hlavy. To se nedivím, že si stěží něco pamatujete. Ho. To měl být nějaký zvláštní smích? No, myslím si, že můžeme předpokládat, že vaše otisky prstů na vás někdo nastražil, když jste spal. Nebo když jste byl v limbu. A co má na vás policie, co se týká motivu? Abych řekl pravdu, mezi richtářem a mnou byly v poslední době potíže. A bylo to nějak osobní? Nic takového, je to dlouhý příběh. Ale ve zkratce řečeno, já jsem jako prosazoval, abychom sjednotili Tenma Town's Nine Tails Veil. Okamžitě odevzdejte Nine Tails Veil do Tenma Townu. To jsem mu řekl. A upřímně řečeno, já bych vám rád řekl, abyste takhle přestal křičet, ale jsem příliš vyděšený. Takže motivem, který na vás policie má, to je ten motiv, který na vás policie má, co se týká vraždy Richtáře?
Ano, to je. Konec konců, rychtář Kyuubi byl mrtvý. Ne, byl rozhodně pro, jako... Jako prostě raději by umřel, než aby to sjednotil, no spojil. A právě proto si myslí, že jste ho zabil. Stál vám v cestě. Arr! Proklatě! Starosto Tenmo, jste v pořádku? Shinxi, odpust mi, nikdy jsem tě nechtěl takto vyděsit. To bude v pohodě, nechte to na mě. Kéž by to opravdu bylo takhle jednoduché, vlastně ani nevím, kde začít. Děkuji vám, že jste se se mnou setkal, starosto Tenmo. Prosím, počkejte, moje dcera Jinxi. Ano? Ona už přišla o matku. A teď, vzhledem k tomu, že já jsem tady, bojím se, že je velice osamělá. Nerad se ptám, ale... Prosím vás, buďte jejím přítelem v těchto časech. Nechte to na mě, Trusi, a já se o ní postaráme, o vaši dceru. Budu tedy odpočívat o něco, budu tedy jako se cítit o něco lépe. Víte, připomínáte mi jednoho z nových přátel, které, o kterých Jinxi mluvila, bly. Nových přátel? Ano, zdá se, že se spřátelila s novými lidmi od té doby, co začala pracovat v Ninetales Vale. No, taky jsou docela neobvyklí. Je tam jedna dáma s neuvěřitelně dlouhým krkem. A... jeden mladík s neuvěřitelně dlouhým jazykem a mnoho dalších zajímavých postaviček. Tak jazyček. Přátelé, to spíš mi přijde jako panda monster. No a kdybyste mě teď omluvil, zdá se, že už má můj čas nadešel. Protože jsem proboha tak unavený. Myslím, asi to bylo víc intenzivnější, než jsem si myslel. Přesto jsem rád, že nakonec není tak děsivý, jak vypadá. Tele... Oh, pan Wright! Tady Justice. Apollo, jsi to ty... Oh, Phoenixy, ty vole. Zdravím, pane Wrighte, co pro vás mohu udělat? No, Trusi mi říkala, že máte nový případ. Jo, to, no, ten se tak semlelo. On mi skutečně volá kvůli případu? To je v pohodě, ale něco bych po vás chtěl. Jasně, co? No, momentálně jsem na letišti a s někým se tu musím setkat. Ve skutečnosti je to nová členka našeho týmu. Jmenuje se Athena Sykesová a právě vylezla ze školy. No jo, vlastně vzpomínám si na to, že mi to už někdo říkal, hádám, že to bylo asi dnes, že to mělo být dnes. Odletěla, nebo odešla hned ve chvíli, kdy jsem jí řekl, že potřebujete pomoci s novým případem. Co jako vůbec se nedala zastavit. Moment. Co? A kde je teď? No, asi zhruba teďka někde v Ninetales Vale. A právě v tu chvíli právě v tu chvíli přichází ta prosbička na vás. Potřebuji, abyste ji našel. Co? A teď se mi přece ještě nikdy nepotkal, jak vypadá. No, bude dívka ve žlutém kabátě, který má právnický oznak. Jo, najdu ji. Nová členka agentury. No, asi bych se měl raději rychle vrátit do Ninetales Vale. Sakra, nechybí tady Xemin? Tady? Já už se vám to říkala, ano. Jsem právnička zodpovědná za ten případ. Potřebuji si prohlédnout místo činu, takže kdybyste mi prosím řekl, kde je Villa Kyuubi. Vy mě neošálíte, vy jste jenom nějaká delikventka ze střední školy, která si hraje na právničku. Jo, to vypadá jako ona. Vy blbý prasečí! Tenhle odznak
není falešný, víte? Zdá se, že jsem asi našel slečnu Athénu Sykesovou. Proč mi nevěříte? Copak nepředpokládejte tedy, že vás kdy budu u soudu obhajovat? No, víte, většinou jsem já, kdo dělá to zadržování, takže... Hele, neměla byste se vrátit do školy? Ale já už jsem vám řekla, já jsem jsem právnička, ne studentka. Jo, jo, už stačí s těma, prosím vás, jdete se mnou. Dejte ruce pryč. Taká scéna. Haha. Wow. Sidewalk slam. Nemohla byste příště dávat pozor na to, kdo je kolem vás? Ups, jste v pohodě? Asi, ale ten policajt je mimo. Je mi to tak líto. Já to většinou tak dělám, když mě lidé najednou chňapnou. To je jako kdyby to byl reflex nebo tak. Reflex? Co spíš je... Felony nevím, co je, se přiznám, ale jako spíš jako strach? Nebo děs? Ale chápu to správně, vy jste Athena Sykesová. To jsem já a vy jste? Já jsem Apollo Justice, pracuji ve Wright... Wright Anything Agency. Wright Anything Agency? To je fakt podezřelý jméno. No... Je to dlouhý příběh, ale je to právnická kancelář, krom jiného. Pan Wright vám to přece vysvětlil, ne? Jo, ten Wright, takže vy jste... Kdy jste byl, celou dobu vás tu hledám. No, to by se dalo říct to samé o vás. No, tady jsem, takže co kdybyste se mi trochu představil? Pan Wright vlastně ve skutečnosti mi moc neřekl, jako obvykle. No samozřejmě, klidně se mě na cokoliv zeptejte. Dobře, jdeme pryč, ne. Takže, Athéno, slyšel jsem, že jste právě vylezla ze školy, nebo dostala odznak. Přesně tak, a tady je můj úžasný nový odznak, abych to dokázala, není krásný. Takže vy jste asi o trochu mladší než já. Možná o trochu víc, než si myslíte. Co by dva roky? Je mi 18. 18? Jak jste se sakra stala tak rychle právničkou? No, když jsem byla na výměném pobytu v Evropě, tak jsem pár ročníků vynechala. A když jsem tam byla, tak jsem dostala svoji licenci za praktikování práva. Takže můžu říct jedině... Páni, ona je snad genius nebo co? A také jsem studoval analytickou psychologii. Říkala jsem si, že by mi to mohlo pomoci stát se lepší právničkou. Psychologie. Aby pomohla stát se lepší právničkou? A jak to sakra funguje? Tak řekněte mi o našem klientovi. Jaký je? Vlastně vy jste se s ním ještě nesetkala. No... A to zhruba to tak sumarizuje. On se daleko víc bojí o svoji dceru než o sebe. Jaký to úžasný otec. Moment, vy pláčete? Já nepláču, něco se dělá v oku. No, říká se tomu slzy. No, takže pokračujeme dál, pojďme na věc. Pomáhat našemu klientovi je priorita číslo jedna. Říká se tomu slzy, to bylo super. Takže Athéno, vy jste zmínila, že studujete psychologii.
Přesně, vždycky jsem chtěla přinést analytickou psychologii do soudního systému. Já vím, do soudní síně. Síla psychologie totiž přinese čerstvý vzduch do našeho soudního systému. O, vážně, a jak plánujete ji použít k obhajobě našeho klienta? Například dokáže poslouchat vnitřnímu hlasu svědka. A potom analyzovat jejich psychologický stav, abych pomohla a s pomocí mého důvěrného partnera Vegeta. Vegeta? Tohle zařízení na mém krku. Říkej jej, pozdrav Vegete. Ahoj Veget. To mluví? Hehehe. No, trochu to potřebujete se trochu zeslabit. No nicméně, tenhle malý chlapec občas říká to, co cítím já. Divné, trapné, nebojte se, zvyknete si na to. No tak to stěží. Pochybuju. A, málem jsem zapomněla. Mám u sebe něco, co by vás mohlo zajímat. Sebrala jsem to na cestě sem, myslíte si, že by to mohlo mít něco dočinit s naším případem? Speciální vydání novin o našem případě, to bylo rychlý. No, ale to je přece pointa těch speciálních vydání, ne? A být první, kdo napíše článek? Rapido! Jo, no, tak se podíváme, co tam píšou. A co jako měla znamenat ta španělština? Že by studovala v té španělské části Evropy? Ten Mataro byl vidět... Cože, letět? No... Někdo to vyfotografoval poblíž Ninetales Vale. V článku se potom dál píše, že je to asi nějak spojito s naším případem. Zdá se, že ta fotografie byla vyfocena chvíli po vraždě. No, tak je pravda, že na místě činu byly nějaké černé peří a zvláštní stopy. Takže nejsem překvapený, že si místní myslí, že to monstrum do toho nějak zapleteno jest. No tak moment. Yokai je jedno z těch japonských monster, ano. Mein Gott! Takže si snad nemyslíte, že by to byla super nadpřirozená vražda, ne? Ne, samozřejmě, že ne, takže teďka němčina, jo, co kdyby úplně obyčejná angličtina. Tyle, jestli normálně Athena hodí na nás češtinu, tak já tady padnu pod stůl. Andale, Apollo, pojďme ho sebrat. Tu se tracenou místo činu. To nebyla francouzština. No, tady prostě chybí... Tady chybí examen, sakra. Tady je něco... Jo. Dobrá. Co budeme dělat dál? No, vyšetřovat místo činu, co jiného? Na co čekáme? Posadí na místě velké znílé odporné rajče. Říkáme my. Ale my tam nemusíme běžet. Dobře, tak co bychom šli rychle? Proč všechno musí být soutěž? No dobře, já jsem čekal něco víc. Jo, aha, šipky, už to vidím. Aha. Jsme ve foaje. Slyšíte to jak kdyby televize nebo něco? Podívejte se! V té malé místnosti v rohu je telka. A v dalších zprávách... Záhadný maskovaný wrestler The Amazing Ninetales se podle zdrojů blízkým k tomuto wrestlerovi ztratil. Zdá se, že zmizel chvíli poté, co se dnes uskutečnila speciální událost v Ninetales Vale. Také se neukázal na titulovém zápase, v němž měl dnes obhajovat svůj titul. Místní obyvatelé říkají, že možná jeho zmizení bude souviset s nedávným útěkem Tenmatara. Takže ten wrestler zmizel? Hej, vy dva! Vy sem nepatříte! Nebojte se, tady není nic podezřelého. No a co ty vaše rohy? Ty jsou velice podezřelé. Rohy?
jsou mé vlasy. No, nicméně, jsme právníci a jsme tu, abychom... Vy jste ti dva právníci a přišli jste obhajovat starostu ten muž, jo? To jsem měl asi poznat hned, když jsem udělal ten váš drahý náramek. Jmenuji se, ježišmarja, Phineas Filch. Jsem tady s tím... majordomem bychom řekli mi. Rád vás poznávám. No a podobně. Páni, to byla rychlá změna chování. Takže řekněte mi, démonský právníče. On bude, ježiš, to je nějaký anglický přízvuk. Betcha use them demonic hearts of yours to scare the bejeebers out of witnesses, aha? To říká kdo z Austrálie takhle mluví? Možná? Ale hádám, že ty vaše demonické rohy používáte k vyděšení, jako totálním zděšením svědků, že? Pojď sem ty démony, au! Ej, vaše rohy, tyhle rohy, chci říct, moje vlasy nemají nikoho ohrožovat. Nemají. No ale tím pádem vypadá jako velká ztráta rohů. Jakože velká ztráta času, to mi úplně nevyšlo. Velká ztráta, jako zbytečně nevyužité perfektní rohy, pokud chcete znát můj názor. I když to vlastně mě do toho nic není, takže... No rychlý, hádám, že už se mnou bavit nebude. No, raději bych se měl vrátit do práce. Halt! Zastavte a preďte si. Jaha? Apollo? Chybí vám náramek. Nebojte se, pane právník, pane. Já určitě ho zkusím později najít, no tak ne, že by nebyl... Tak nějak si říkám, že to asi nebude potřeba, jenom se podívejte teďka na svůj zápěstí. Oh! A je to venku. No vlastně ani nic, ono to bylo vlastně venku celou dobu. To byl docela patetický pokus. Pardon, je mi to tak líto. Já jsem se jenom zkrátka nedokázal ovládnout, prosím, odpusťte mi, prosím. Ježišmarja, skoro je mi ho teď líto. Co s ním uděláme, Apollo? No, mám náramek zpátky a vypadá docela, že mu to líto, takže... Já jsem věděl, že to pochopíte, pane právníku, pane, máte dobré srdce. Stejně dobré jako ty peníze ve vaší, doufám, ve vaší peněžence. z tohle moji peněženku vynechejte. Hoho! Hej! Neskončil jste náhodou teďka s omluvou, že jste nám něco ukradl? Utíkejte, rychle! Vrať se sem, ty! Tak to byl rychlý útěk. Zdá se, že mu pár věcí spadlo. Vypadá to jako nějaké diagramy a tady je místo činu a tady je jeden pro foaje. Taky tady nechal svoje boty. Tak tenhle chlap je skutečně žijící definicí hloupého zloděje. No, ty boty si asi je necháme, můžeme mu je příště vrátit. Co se týká těch map, já bych si je nechala. No, ale to vypadá něco, co by nakreslila asi policie, kde je vzal. To mě vůbec nevadí. Já myslím, že si je můžeme nechat v klidu. Nože tedy, pokud si vzpomínám... ta místa, komnata liští by měla být úplně nahoře. Wow.
Wow. To jsem řekl já. Kde se tady vzali všechny ty černé peří, nebo černá brka a ty stopy? No, populární teorie říká, že jsou od Tenmatara. Chcete říct, že se vrátilo velké zlo? No, i kdyby... Tak by se mi v soudní síni totálně vysmáli, kdybych se ho snažil odsoudit. Hele, hele, kdo jste vy dva a co vy tady děláte? Tohle je místo činu. Gamšu. A kdo jste vy? Vy jste od policie? Já se zeptal první, kdo jste a co tady děláte? Na druhou stranu... Já vás zadržuju, že jste narušili místo činu. Ale... Nechte si to pro kluky zpátky na velitelství. No, takže pojďte v klidu nebo jinak. Nechci se zdržet s obědem. Prosím, moment, my jsme právníci, starosty Tenmy. Ježišmarja, tak proč jste to neřekli, takže vy jste ti právníci, o kterých mi říkali. Haha, malem jsem vás dva zadržel. Ale fakt jste byli podezřeli. Proč tam není Gamšu? Já nevím, kolikrát ještě vydržím, aby mi někdo řekl, že jsem podezřelá v jednom dni. Omlouvám se, ale jak se jmenujete? Jmenuji se, Bobby Fulbright. Herojský detektiv, který chrání naše dobré občany před zlem. Já chci Gamšua. Šampion justice přiběhne kdykoliv jej potřebujete. A moje catchphrase? V just ve spravedlnost my věříme. Oh boy, že... Tenhle chlap je teda přijít něco. Takže, co vás pro vás mohu udělat? Já chci Gamšua. Takže, mohli bychom se tu porozhlédnout? Zcela jistě ne. Žádná autorizovaná persona, teda osoba sem nemůže. A nemohl bys tu dělat výjimku? Okamžitě odej toho nechte, nebo vás seznámím s mým malým přítelem. Ježišmarja, on sahá pro svoji... Ve spravedlnost my věříme. To je jenom odznak. Možná, že jste právníci starosty Tenmy, ale budete potřebovat povolení, abyste mohli překročit tuhle linii. Polo, tak dokážeme mu nějak změnit názor? Hodně štěstí. Dej mi vědět, jak to jde. Hádám, že je stejně nekompromisní, jako to hrdinové bývají. Ztrácíte svůj a můj čas. Nikdo bez povolení tuhle čaru nepřekročí. Jsem zeď spravedlnosti, která udržuje nespravedlnost. A to byste byl v tomto případě vy. Pod zámkem. Viděl jsem to. Hele, hele. Jsme tu jenom my a vy, ne? Spravedlnost a já, říkáte. Jo? A vy snad chcete říct, že spravedlnost a já nestačí, abych vás udržel venku? Co? Ne, hlupáčku. My chceme tím říct, že vy jste pro nás inspirací za naší cestou za spravedlností. Ne, to nemůže být. Anténo, asi ho dostanete. Anténo. Už je to zase tady. Kdybychom byli na straně spravedlnosti, pustil byste nás? Ale stráž místa činu je součástí také spravedlnosti. Ano. Ale pouze zlý, jako zloduch, by přece stál v cestě spravedlnosti, ne? Čí spravedlnost je tu ta nejsprávnější? No, konec konců bez
podrobného vyšetřování nemůže být férový a spravedlivý soud, takže... spravedlnosti, co bych měl udělat? Myslím, že jsme ho fakt dostali. Jo, vypadá úplně stejně neuroticky jako většina šampionů spravedlnosti bývá. Takže naše volání po spravedlnosti asi měla velký vliv. Měli bychom totálně ho svázala. Teď je naše šance začít se porozhlédnout. No... Po tom žvanění o tom, že se můžu jenom autorizované osoby, to bylo strašně jednoduchý. Mám je zastavit nebo mám je projít? Čí spravedlnost je spravedlivější? No tak pojďme pracovat. Měli bychom hledat stopy související s činem, ne? Ano, ano. Prohledávání místa činu by mělo... Aha, BIM tutoriál. Díky tomu bychom měli najít důkazy, které můžeme použít u soudu. Zkusme si prohlédnout místo činu z různých úhlů. Konec konců nikdy nevíte, co se za rohem skrývá, že? Moment. Ale jak tu náš pohled změníme? Aha. Joj. Jasně, dáme šipky vlevo vpravo. A pokud je tu konkrétní místo, které chceme prohledat, tak jenom se dotkneme. No vlastně. Dobře, tak nenechejme žádný kámen neotočený. A je to tady. No. Ne, to je španělština. Alonko merce. Pojďme na to. To byla možná francouzština. Aha, takže oni to teďka udělali takhle, jo.